Tak to ukazuj prostě. Stlačování vzduchu. Okno. Marta, jak ty skočíš do okna? Nápad. Se vybral. Strach. Barla, kopeš do země. Vrtač. Chceš jít do pekla. Kopač. Hej, Báro, to se nesmí ty vole psát, ale jako. Co, jak to mám ukázat? Tak se uklidně, ukáž to normálně. Jo. Okno. Rakev. Okno. Nějaká díra. Domek. Stavař. Stavebník. Nevím, jak mám vykopat základy. Architekt. Nelíbí se ti dům? Slunce se ti nelíbí? Jo, už nás dostala nápad, no. Architekt. Dostala si nápad a lítat do země. Župa! Buldozer. Adresa? Trubky, vodovodní trubky. Trubky odpad. Nakupuješ! Nákupčí! Supermarket! Dávání věci do košíku.